Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Dobrý den. A máme tady... dobrý den. Hele, Mapanová. Jo, super, když jsme to hráli k Vendovi, tak, nebo myslím, že ke mně teďka si nejsem jistá, tak jsme prostě tu novou neměli. Jo, a je úplně nová mapa. A jdem hrát bírek, kdyby něco, jste to nepoznali. A Maki je ostříhaná. Ježma, já jsem to nechtěla říkat, vole. Já to chtěl říct právě na schvál. Já jsem chtěla, jestli si to někdo všimne, jo. Mám šmiklý vlasy a musím říct, že se mi to líbí. Nebo je to takový vzdušný, že chápete mě. Prostě holky mě budou chápat, teda kdo není závislý na dlouhých vlasech. Jo. Je to mnohem příjemnější. Maki, kde to jsme? Já nevím. Jaká krypta? Vypadá to, jak kdyby si byl nějaký... Labirint. Jo, a můžem tady skákat? Jo, můžem. Hele, tady jsou nějaký modrý koule. To je divný. Dobře, zatím se mi nová mapa nelíbí, protože nevím, kam mám chodit. No to teda. To je něco jak ta laboratoř, tam taky nikdy nevím, kam mám jít. Jo. Počkej, kam jdeš? A mám... Jo, počkej. Jo, už jsem se lekla, že to, že se mi to vyplo, protože jsem měla kameru vlastně bez zdi a nedou. Co? Ne. Zatím to vypadá hustě, ale ne, že by to byla asi moje oblíbená mapa. Hra? Mapa, protože to fakt vypadá hodně, ale fakt hodně kruto přísně. Šel jsem teďko jinam, jo, pro info. Ne, ty jsi mě opustil. Třeba se sejdeme ještě. Dobře. Oh. Hele, tady jsem teďka ani v té laboratoři. A jak, tady jsou nějaký laboratoři? Dveře. Ale jsou zavřený, prej. Tady mám zombíka. Co? No. Zombíka. I taky mám nějaký dveře zelený. Počkej, já teďka jsem slyšela nějaký divný křik. Taky. Já mám sejra. Já mám barvy a já si dám víc zvuky, já jsem se stišila. Kámo, slyšíš ty zvuky? Ne. Tady jsou nějaký zelený dveře. Tam jsem teďko já, tak pojď ke mně. Tak jo. Ne zelený dveře, bylo tam zelený světlo. Sejra! No. Tady jsem já. Oh, čau. Čau. Medvěd! Uh-oh. Medvěd, zdrhám. Uh-oh. Jak uh-oh? Jdeš za mnou? Jedu za tebou. Dobře. On jde za náma taky. Modrý koule! Teda, sice by mě zajímalo, co to je za modrý koule. Nevím. Jdem jinam než ten týpek. Já už nemůžu běhat. On jde za tím týpkem, dobrý. Jo. Tak utíkáme pryč. Ale vypadá to hustě, teda... Slepá ulička, ne. Slepá ulička, slepá ulička! Evidentně medvěd taky neví, jako, kudy má chodit, protože kdyby to věděl, tak ví, že tady... Je slepá ulička? Jo, přijde, co tady? There's poison in the... Co? Nevím. Jasný, teďka byl oblíbený zvuk. Do těch dveří už nejdem, jdeme sem, kde byl vlastně medvěd. Jo. Jo, tady umřel člověk. To je ten zombík, jak jsem říkal. Jo. Třeba sem? Já jdu za tebou. Hele, barvy! Pu-er... Nepsal to už někdo? Ne. Fialová, červená, žlutá, oranžová. Podle mě ty barvy ještě Já jsem je tam viděla, já jsem tam byla u těch tlačítek, kam vlastně šel ten kluk, co umřel. Počkej, já jdu za tebou. Počkej na mě! Makanda na mě chce počkat. Tak čekám. Kde? No tady. Je, dobrý. Yeah. Já myslím, že jsi někde jinde, už dobrý. Ne, za minutu končíme. A počkej, kam jsem šla? Myslím, že tudy jsem šla. Já si to nepamatuju. Jo, tady! Takže fialová. Červená. Je, ta už byla na začátku. Tak. To je růžová nebo... Hele, ono nejde mě... Jo, já mám totiž tohle. A co dál? Oranžová a žlutá. A tak asi tu první, ještě procvakat. Ježišmarja, on na tom maká, ježiš, to je dement. Červená. Joha, ona je, já jsem to obrátila ty poslední, tam je žlutá a oranžová. Dej tam tu fialovou. No. Je to tam. Jo, paráda. Super. A je to hotový. Vyhráli jsme. Já ten kluk byl blbej. Jo. Uf, Luza. Sakra, on to byl Čech. Neřekla jsem nic špatného. Teďka si stišuju zvuk, protože to bylo fakt nahlas a počkáme si na další hru. Ano. O, jinak. Máme tady nový skiny. 4, 5, 4. 4, Slenderman. 4, 5, Glitch. 4. Ne?
Hop? Co ten to je? Spider? Co je hop? Maky ten spider. A ten spider je hust i za 450, beru. Já taky. Ne, jsi měl vzít něco jiného. Mapu? Mapu. Moji už něco dali. Dobře, tak nic. A takže máme nový skiny, kill skiny tady žádný nový nejsou, což je škoda. Sakra, už jsem to nestihla. A uvidíš pavoučka. Ne. Dobře, a můžu si udělat tebe fotku a nebudeš mě zabíjet? Jo. Dobře. Aha, žlo, tak to je trapný. Ty chodíš a máš takhle ruce. Ne, přímo jak je tam ten obrázek, tak jenom se takhle... Nic víc. Teďka tě nechápu. No, uvidíš potom. Dobře. Tak kde se sejdem? Kde tě můžu zabít? Nikde. Abo tak mám si udělat fotku, a bude to jednodušší? Jo, tak jo, udělej si fotku. Takový asi nejjednodušší. Udělej si fotečku, ale někdo tady vyhazuje prachy. Jo, už tě vidím. Kde pak seš? Ale, tamhle někdo chodí. Ne, nech mě vendu, já si chci zahrát. Já si chci zahrát. Dobrý, já tady mám nějakého ještě nuba. To je ten Jožula. Nazdar. Jožulo, pojď sem. Tak si ho chytej, já si chci zahrát trošku. Nebo aspoň udělat nějaký puzzle, že jo? Chápu. No, já naby. Tak jo, teďka uděláme hezky puzzlíček. Dělej, umři už. Umři už, ale jako nevypadá to až tak špatně. Ale chodíš normálně jakoby po nohou nebo normálně na břiše? Hele... Jo, my jsme tady jenom čtyři. Byli jsme jenom čtyři. Už jen tři. A že jsi zabil to prvé prvního? To je jedno nějakýho bacona. No prostě opět totálně nějakýho... No to je jedno, prostě málo lidí bylo, jednoduše. Udělal jsem puzzle. A třeba tady si absolutně vždycky nepamatuju, takže si vždycky nevím, jako kam mám jít. Chápu. Hele, už jsou dva jenom. A jo, super. Ahoj. Jdi do prda. Ahoj. Jdi někam. Když mi najdeš toho posledního, tak tě nechám. Jo, tak chvilku mi dej. Já bych napsala do chatu, hej kámo, kde seš, ale... asi ne, no. To jako fakt jako nevím, kam jako mám mít momentálně. Tak zatím hledej. Pokusím se. Maky to tam už píše. Aha. Píšeš barvy. Jo. Něco jinýho jsem psala, no. Máš napsat hej, kde jsi? Hej, kde jsi? Nech aspoň žít Maky, ten je už mrtvej. Ten je, no. Ten je. Já no, si myslím, ten že je. To, já si myslím, že to bude nějaký prostě afker. A co? No, že prostě nehrá. Jo, už ho mám. Jo, kde? Jo, dělá puzzle. Takový ty bar, normálně klasické červená, modrá. Tlačítková, chápeme. Červená, si. Zelená si chtěla říct, ne? No jasný, modrý barák hledej. Akorát si od něj odešel. Barák. Akorát si od něj odešel. Já? No jasný. Viděla jsem tvůj zadek. Dík, to je žlutý barák. Je, tady je. Nazdar, hochu. Pojď ke mně, pojď k tatínkovi. Dobře. Maky, kde pak seš ty? Pardale. Jak jako, co? Dej mi nějakou radu. Maky? Ano. Kde jsi? Pardale. Ale no tak. No já ti to říkám, kde jsem. Ještě nemáš dva puzzly, hala. Fakt? To nevadí. Mě taky ne, protože mám dojem, že jsem tě našel. Mám takovej dojem. Máš takovej dojem? A jsi si tím jistý? Do prčic! Jo, máš dojem. Víš o tom, že jsi prosekla, tačko? Jo. Protože já jsem si myslel, že jsi šla jinam. Fakt? Jo. Pojď k pavoučkovi. Já nemůžu dávat spít. Nevadí. Hold, ale byla jsem poslední přeživčí a dokonce jsem ti i pomohla. Jo. To bereme jako plus
A vidím to tak, že dáme ještě jednu hru? Jo. Jo, tak si na ní chvilku počkáme. No, dáme si tohle. To je jaký něco novýho, ne? Asi jo. Proto to neznám, proto to dávám, že jo. Chápu. No, ale mám 25%. To je dost velká pravděpodobnost, že bych mohla být bír. Pavoučí. Seš? Ano, prosím. Sakra. Teda, tady mi to až tak nevadí, když jsem bír. Tady si to celkem i užívám. A fakt to je nějaká divná mapa, tady jsme nebyli ještě. A fakt to, jo, byli. To jsou ty kanalizace. Jo? Jo. Vypadá to fakt divně, ten pavouk, co si budem. Mhm. Fakt divně. Divně chodí hrozně. Jo. A potřebuje hodně místa, než se někam dostane. Teda aspoň tady. Je ta mapa je fakt divná. Cože? Ta mapa je hrozně divná. Tady jsem ti radila, možná. Myslím. Kanalizace. Kanalizace. Ano, tyjo, zatím jsem nikoho nenašla. A zase jsem na tom stejném místě, kde jsem začínal. Ne. špatné, tak já ještě půjdu. Už máme první puzzle. No super, já jsem ještě fakt nikoho nepotkala. To je... A zase jsem ve slepý uličce, jo? V pohodě. Já vůbec to nebude asi nadlouho, si myslím. Makino, ne, já jsem tě taky nechal jako no, poslední. No dobře, tak utíkej. Já chci jít ale tím směrem. A proč dáš ten puzzle? Tak běž. Myslíš, mi pak... jak jde ten pavouk, ten dementní. Cože? Že ten pavouk je hrozně dementní. Ale teďka jsem někoho zabila, ale přitom jsem nikoho nezabila. Nebo se někdo odpojil třeba. Jo, asi možný. Já chci někoho najít. Běž nahoru spíš, oni jsou všichni nahoře. Já jsem byla předtím nahoře. Jo. A předtím jsem... Tak ještě nahoru mám jít nebo v tom druhém patře? Ne, zase slepá ulice. Ne? Debilita. Ha! Člověk! Člověk! Zap ho. Umři. Podřízni mu hrdlo. Dobře. Pardon. Umři. Jo. Pardon. Tady jsem nahoře asi nikdy nebyla. Ne. Hele. Jeden mrtvej. Teďka bude druhá mrtvá. Prej, maky. Jo, sem nemůžu, dobře. Ještě někdo tady? Ne? Ne? Dobře. Tak jdem někam jinam. Ještě tři lidi, jo, takže jeden je Venda. Jeden z nich jsem já, no. No, jeden z nich ty, ano. A teďka půjdeme rovně. Protože taky nevím, že jo, jestli tam někdo bude. Spíš asi ne. A zasekla jsem se o odpadky. Ne. To chceš. To teda. Ne, nechceš. Ale ano, chceš. Já chci nějaký lidi. Já chci světlo. Slepá ulička. Slepá tady šel ulička. Dolů. Aj Vendo. Šel dolů, Maki. Šel dolů. A jo. Mrtvej. Teďka jdu na Vendu. Ne, ještě jeden. A kde seš ty? Pryč. Ty parchante. Tak mi najdi ještě toho posledního. No já hlavně hledám Sejra. Ty hledáš, ale ten jsem nepotkala. Nebo jo, někde jsem ho slyšela, ale nepotkala. No, slyšel jsem ho dole, ale neviděl jsem, kdybych ho mohl sebrat. Nevadí, dobře, tak teďka to vezmem tady, tady bude možná slepá ulička. A pak to vezmem opatro vejš. Jo. Hele, mám sýr. Fakt? Tady jsem začínala. Teda kousek, byla jsem tam hned na začátku. Já nevím, kam mám jít. Já tě tam navedu, jestli chceš. K tobě? No. K tobě do toho, do bříška. Ne? Ne. Proč ne? Já tě tam klidně ale navedu. Ne, dobrý. Ne, já tě tam ale fakt navedu. Já jsem se radši už schoval. Ty parchante. Ale pojedeš na sraba, jo? Nebudu to riskovat. Nebudeš to riskovat, jo? Mhm. Víš to, že se tomu říká jako hrát na sraba?
Ano. Mhm, takže seš srap. Do prčic blbej pavouk, tady se potom blbě leze. Na sraba hraješ? Ano. Já jsem největší srap. Vidím. Ale na tebe nemám. Cože? Cože? To jsi nečekala, co? To asi ne, no. Bych čekala, že budeš schovaný někde tady. Proč zase běháš? Já neběhám. A proč jsi teďka skákal? Ne. Já slyším tvojí klávesnici, nelži mi. Ne. Vašku. Já nechci říkat, já jsem byl schovaný v té. Ne, já spadla dol! Měla jsem toho posledního člověka! Ne. Já vím, že jsi tam byl musel být schovaný, protože jsem slyšela tvoji klávesnici. No nic, lidi, tady to ukončím. A uvidíme se do dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.